vás budu vyvolávat a prosím o vyslovení se. Zahajuji hlasování. Pan poslanec Igor Svoják. Proti návrhu. Pan poslanec Bořivoj Šarapatka. Proti návrhu. Pan poslanec Jaroslav Škárka. Pro návrh. Pan poslanec Tomáš Ulehla. Nepřítomen. Naše vláda samozřejmě podá demisi podle ústavního pořádku do rukou prezidenta republiky a podle jeho pokynů, podle jeho pověření budeme, předpokládám, dále plnit ty základní funkce správy země. Konstatuji, že bylo přítomno 193 poslankyň a poslanců, pro návrh hlasovalo 93 poslankyň a poslanců, proti návrhu hlasovalo 100 poslankyň a poslanců. Konstatuji, že tento návrh nebyl přijat. Děkuji panu poslanci Marku Bendovi. Konstatuji tedy,